vím, že to je fakt docela darda, no. Na Xupon s hezkým hukem mezi Minionama přichází Ignite a Major D flashuje pryč. Kharkaz pouští za ním, ale Major D to tahá směrem dolů až k věži. Kevin netrefuje knockup a v zádech už je celá skvadra od ING. Deathlock i podsok přichází na botlane a flash od junglera vyústí first blood. Deathlock navíc dej pod věž, přichází ten hook, ale ten plamenomet je otočený správným směrem. Kharka sice přežije a sebere kill na Deathlockovi, ale Xupon je mrtvej. Runu na Azeda hraje Lethal Temp, která výborně scaluje. A zhodou okolností je dobrá i proti Ramblovi. No jo. Jak ho utřel. Teďka spatření, tady je kontrol Varda, možná ale pozdě. Co Kharka, ale tam jsou summonery. No a přichází Barry Slam přímo do toho hooku, Death Sentence tím pádem blokuje damage, Explosive Kask, ale háže Kharku a Pocok tím pádem sbírá první kill. Xupon se snaží dostat pryč, ale double kill pro Pocoka, který pro jistotu zapíná Lamp's Respite, aby náhodou Mike Perwaite nemohl nic udělat. A tady přichází Emperor, který se připojuje na party. Jen tam může najít dobrý engage a nemusí mít vůbec strach, tady přichází Equalizer a červený koberec byl položený přímo k Dragon Pitu. Barry Slam směrem dopředu a najednou Major D zapíná ty stopoči, aby koupil čas. Přichází jeden okap, on se napije a pokračuje dál, zatímco drak padá pro Majka. To on nemá podsok, nahoře je Mazur, který připravuje ten kill pro junglera, to se daří. Celou tu dobu ale chaseou Kharku, Keve utíká okolo zdi směrem do botsidy. Stále pokračuje dál jak Emperor, tak Mazur, deadly flourish, ale nebyl trefen. Stejně tak jako Death Sentence, který zkoušel hodit Xupon. No aspoň tenhle push by mohl pro Eklod vyjít, i přesto, že nemají junglera. Dobře trefený hook, Major D ví, že má problém. A nestíhá použít téměř nic. Dobrý rocket od Xupona zajistí jeden kill a další kill. Sebere Kharka, který okamžitě přiskočí. Killer Instinct mu pomůže na to, aby se dostal do zad Mazura, který přesto, že flashnul, tak tady mu nepomohl. Tady mu nepomohla ani svatá víra. Xupon mezi tím v tom choke pointu, Cherry Kindred, která si pro něj doskočí, NCA ale zapnutou ultimátku a tím pádem se ještě healne přes Lamp's Respite a může zkusit outplay. Flash na poslední chvíli a Kharka je úplně všude, třetí kill v tomhle fightu, jde znovu pro něj. Mít bude, ale to neznamená, že musí mít i ten flash. Engage teda přichází na Mike'a Perwaita, který úplně v klidu pod tou věží to, ale potankuje podobně si to mysleli Major D, ale ten musí jít do flashe. Tady ale přijíždí přes Weaver's Wall, Keve a najednou Kharka skáče přes Killer Instinct přímo do ultimátky, která mu pomůže přežít. Pocok tedy padá k zemi a zatímco Dread sbírá jeden kill, sbírá v zápětí hned druhej, aspoň Deathlock. Zvládl zabít Keveho, ale to už podle mě Eklot ani nepočítá, protože z Keveho už nemůžou být goldy. A Deathlock utíká z do outside, zatímco Xupon flashuje Dark Passage a s lanternou dotáhne dalšího hráče. Za ING tím pádem jdou bojovat od Raka, protože ví, že nemají na výběr, pokud nechtějí odevzdat soulu. Dobrý Equalizer, přichází Smite, to získává Pocok. První kill tedy padá na Thrashové a vypadá to, že Pocok chce chaseovat dál. Keve s jedním životem utíká pryč, ale to je Kharka, který zůstává Kharka vytržený. A James nemůžou vzít Barona a teď je tady velká chyba. A flash zpátky do Lamp's Respite, tentokrát to nevíde. Fool me once. A jste mrtvý, aha, tak nic. Ale tady v zádech je Deathlock. Nevím, jak si to úplně v klidu tady může rozkázat i Mazur, ale nějakým zázrakem to vyjde. A pak už staví takový ty zóny a tak dále. Z velice zřídka. Dobrý knockout. Ale sympatický pokus. A spálený flash, otázka je, jestli to malinko nepřehání. Nevím, jestli Deathlock nemá zóny, zřejmě ne, ale to je jeden kill, druhý kill, který padá. A on je místní otloukánek. No ale já se bojím, že bez císaře jsou na džinové trapce. Dobrý engage, ale Kharka má skvělou pozici. Stále kajtuje a zabije Major D. Dokud má plný health bar, tak to nevypadá, že by vůbec může vyhrát. Ale bojovat dál. Emperor ale tankuje a nebojí se toho, ví, že má v zádech Pocoka, ví, že má Lamp's Respite. Kdyby zkusil nějaký random Call of the Forge God, mohlo by to vidět. On to ale úplně nestíhá, možná Azerovi jediný mu to zruší, to se povedlo a tím pádem ING ví, že tam budou 4v4. Emperor sice vytankuje spoustu a 4v3. Co dělá Deathlock na botu? Tohle je docela blbý, protože jeden z hráčů umírá, potřebuji zabít alespoň toho Dreda a to by mělo být. Okamžitě přijde ultimátka a Dread bude upálen zaživa tím plamenometem, který otočí Deathlock. Navíc mají teleport, oba dva mají teleport, můžou zkusit bojovat dál, Mike Perwaite. Zatím zkusil naskočit na Mazura, tam přichází ale stopoče a flash, který se kterým se schovává za Pocoka, ten má stále účko a tady jsou ty teleporty. Double kill, jde pro Kindred. Triple kill, jde pro Kindred. Pocok se s tím nepáře. Zatímco Emperor otevírá fight dál a flashuje, aby našel knockup. Kharka stále žije, ale nemá flash, nemá heal, nemá killer instinct a bude bránit proti čtyřem hráčům sám bázi. Tohle bude nesmírně těžký úkol, on se snaží něco vykajtovat, něco vymyslet, ale tohle nemá jak uhrát. Tohle je ace a tohle bude konec, protože ING stále mají Baron buff. No tak nakonec Eklot to nezvládli vůbec, úplně se rozpadli v základech.
Dread se nechává odchytit na sidelince, tam sice zaměstnal dva hráče, ale ti dva hráči měli svůj vlastní summoner teleport a to je takovej úplně základní postup.